Čau lidi, tady je ten druhý barák. Moment, tady jezdí traktor. Jo, takže já nechápu proč, co tu dělá, a tady jezdí prostě traktor. Jo, a tam je ten domek. Takže pojďme se na něj mrknout. Ty vole, tu bude zase miliarda hmyzu. Já jsem doštípaný, ale extra doštípaný. Tady je to vyšlapané. To vypadá zajímavě, to vypadá úplně hororovo, pohádkově. A doufám, že tam nikdo nebude bydlet, jak jste mohli vidět v předešlém dílu, anebo v následujícím dílu, ještě nevím, jestli to dám jako první nebo druhý, tak v tom domě byla elektřina. No. A toto je extrém, dívejte. To je prostě masakr. Mám spadnu. Opuštěno. Prázdno. Jo, nějaká fotopast. Tyjo. No, tady taky někdo přebýval. Ale to každou chvíli spadne lidi, jo, ten barák. To už jenom otázka času, kdy to spadne. Jde na to kladivo, tyjo. Byl někdo nějaký, to mlátil do toho, ne? Do toho zvonu, do ringu. Byl nějaký rozhodčí bydlo asi. Jo, a tady jediné, co tu zůstalo, tak je ta skříň. Tady ta sůl. A pár drobností. Takže, já to možná hodím do jednoho videa. Jo, hodím to do jednoho videa. Tady není co natáčet, jo. Ještě se mrkneme tu. Ha. Calex, lidi, co vám to říká, lednička Calex? Ano, americká lednice, co jsem našel na tom Urbexu. Stará americká lednice. Tak lidi, tady toto, tohle opravdu nikde nenajdete. Toto najít je zázrak. Ta byla ale, ty vole, ta byla. Jsem se pak díval, jako co to je, kolik to má tak hodnotu. A byla tam taková malinká, jedna jediná. To za ní chtěl někdo 10 tisíc, jo. Tak jsem si říkal, tam ta velká. S tím ražákem. Klidně i padá, jo. Jdeme ještě nahoru. No, tady je pavučin, si mi ji nechce, jo. Až to nic nebude. Pčochovado zase. Hej, tak to nejhorší. Já jsem tak doštípaný. Tak kurevsky doštípaný, jo. Dneska. Jaký stůl, někdo taky bydlí. Teď vám ukážu, jak je to rozpadlo, jo. Dívejte. To je úplně, co každou chvilku se prostě zřítí ta střecha dolů. Jo, a tady nebudu ani šlapat, to je taky celé prohnuté. Tak už je to dokonce i deska ulomená. Něco mě kouslo. Lidi, já končím, dneska je tropický letní den, je tu miliarda hmyzu a já už jsem úplně, já už jsem sežraný na kost, jo, já teď vyjdu z toho lesa tady a budu jenom kostra, vole. Lidi, mě teď skočila do nohy žába, normálně mi skočila do nohy žába, kde je, tu je. Přímo do holeně mi skočila, takže já tam mám nějaké trošku sedřenou tu kůži. Víte, jak do bucha jedovata, tak doufám, že nedostanu nějaké breberky vodní. Ale ta je krásná, že? To je velká teda.